kolegyně, vážení kolegové, vážení spoluobčané, hosté. Dovolte mi, abych zahájil dnešní jednání v pořadí 12. zastupitelstva města Trudim. Vítám vás a věřím, že tak, jak je obvyklým zvykem, tedy že všichni registrovali, že pozvánky na řádné zastupitelstvo odešlo, že bylo vyhlášeno obvyklým způsobem. A protože v tuto chvíli jsme až na jednu výjimku k dispozici všichni, chybí zatím pan Kopecký a pan Málek se ještě nezaregistroval, ale už tak učinil, takže jsme usnášení schopní. Hlasování proběhne s použitím elektronického zařízení, pokud nebude v souladu s ustanovením článku 10 odstavce 6 jednacího řádu zastupitelstva města navrženo kterýmkoliv členem zastupitelstva města hlasování tajné. V tom případě by hlasování proběhlo pomocí hlasovacích lístků. Dovolím si vám v úvodu tohoto zasedání oznámit, že dne 24.6.2012 jsem obdržel rezignaci paní Ilony Jeníčkové na mandát zastupitelky města Trudim. S ohledem na příslušná ustanovení zákona o volbách do zastupitelstev obcí nastupuje na toto místo uvolněný post náhradník. Tím náhradníkem je pan doktor Jan Chvojka. A abychom učinili procedurám za dost, po přečtení slibu, který přečte paní Drašnarová, pan Chvojka slíbí, že tento slib akceptuje, podpisem stvrdí. Po dobu slibu prosím všechny přítomné, aby povstali a pokud nemají vypnuté mobilní telefony, aby tak učinili. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě, v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Jsem avizoval v úvodu, tak po ukončení koaliční spolupráce s politickými subjekty, které uzavřely koaliční dohodu z 5. prosince 2010, došlo k uzavření nové koalice, která přichází s rozšířením bodu programu, který se týká odvolání pana Romana Málka z funkce místostarosty města, dále odvolání pana doktora Davida Kasala z funkce člena rady a odvolání paní Leďky Michalové z funkce člena rady města ke dni, všechny tři, 25.6.2012. Zastupitelstvo města schvaluje tajné hlasování k návrhu na odvolání pana Romana Málka z funkce místostarosty města Trudim, paní Michalové a pana Kasala z funkce člena rady města. Hlasování o informaci k rezignaci pana Lichtenberka můžeme provést veřejnou. Tuto chvíli vám děvčata rozdávají hlasovací lístky s návrhem na odvolání pana Romana Málka z pozice místostarosty města. Doba hlasování je 10 minut, takže nejprve odejde hlasovat volební komise a poté do 10 minut by mělo skončit hlasování všech ostatních členů zastupitelstva města. Takže dámy a pánové, v této volbě bylo odevzdáno celkem 20 platných hlasů. Pro se vyslovilo 20 hlasů, proti 0, zdržel se 0.
Děkuji. Takže z tohoto výsledku je zřejmé, že většina těch, kteří chtěli hlasovat nebo hlasovali, hlasovali pro návrh. Takže tento návrh byl přijat. A přistupujeme k druhému hlasování v personálních otázkách, a to je návrh na odvolání radního pana doktora Davida Kasala. Hlasujeme stejným způsobem jako v případě odvolání pana místostarosty Málka. Dámy a pánové, odevzdáno bylo celkem 20 hlasů, z toho byly 2 neplatné. Pro se vyslovilo 14, proti 2, zdrželi se 2. Děkuji. Takže v tomto smyslu navržené usnesení bylo přijato a přistupujeme k poslední volbě v tomto bloku. A to je návrh pro odvolání Vladislavy Michalové z funkce člena Rady města. V této volbě bylo odevzdáno 20 hlasovacích lístků, z toho jeden neplatný. Pro 16, proti 0 a zdrželi se 3. Děkuji. Výsledek volby dvou místostarostů sdělí předseda volební komise. Dámy a pánové, v této volbě bylo odevzdáno celkem 26 hlasů, z toho byly 3 hlasy neplatné. Pro magistra Jana Čechovského se vyslovilo 17 hlasů, pro pana doktora Davida Kasala 6 hlasů a pro pana inženýra Jaroslava Trávnička 16 hlasů. Děkuji. Takže tento první volební akt máme za sebou. A nyní bychom měli přistoupit k volbě členů Rady města, tak jak jsme si schválili rozšířený bod programu. To znamená, že místostarostové se stávají automaticky členy Rady. Takže do 9 členů rady zbývají 2 místa pro členy tohoto orgánu. Prosím o návrhy do orgánu města Rada města. A prosím pana předsedu volební komise, aby nás seznámil s výsledky volby. Takže v této volbě odevzdáno celkem 20 hlasů, z toho tedy 20 lístků, z toho 4 neplatné. Pro Kateřinu Jánskou se vyslovilo 16, pro Pavla Kobetiče 16. Takže poslední věc, kterou je potřeba, abychom určili v rámci rozšířeného bodu programu, a to je stanovení odměny neuvolněným místostarostům města. Vzhledem k tomu, že neuvolněný místostarosta má možnost pobírat nějaké finanční prostředky, tak my dnešním návrhem stanovení odměny neuvolněným místostarostům rozhodujeme o tom, jaká částka bude. Takže nejprve bychom měli schválit tento bod jako regulární bod jednání dnešního zastupitelstva. Takže připravme, prosím, hlasování. Děkuji. A hlasujeme o tomto bodu programu stanovení odměny neuvolněným místostarostům města Chrudim. Prosím, připravme se k hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování končím. Takže z přítomných 27 zastupitelů 16 hlasovalo pro přijetí tohoto bodu, 3 proti, 8 se zdrželo.
Já, když dovolíte, předložím návrhové komisi návrh k usnesení k tomuto bodu. Zastupitelstvo města Chrudim schvaluje neuvolněným členům zastupitelstva města Chrudim vykonávající funkci místostarosty měsíční odměnu ve výši 7500 korun, a to od 1.7.2012. Ukládá tajemníkovi městského úřadu zajistit plnění bodu 1 tohoto usnesení. Tak, připravme hlasování k tomuto návrhu. Takže připravme se, hlasujeme teď. Hlasování končím. Z 27 přítomných pro hlasovalo 16, 3 byli proti, 8 se zdrželo, usnesení bylo přijato.